na rozpálené pánvičce. Rozpustím má slíčko. A přidám smaží. Do zlatova. Pak přidá 3 až 4 a někdy 5 domácích vajíček. Domácích slepiček. A míchá. A míchá. Na velmi mírném ohni. Teď udělám něco, co málo kdo dělá, že přidám trochu mlíčka, aby to bylo řídké. Aby to nebyl kozok, aby to nebyl kozok. Dřevěnou sběračkou nakládám na domácí chlebíček. Pečený v remusce, takové té staré zelené, co už se nevyrábí, ale už 215 roků funguje. Posypu pažitkou, ze zahrádky. Těma stejnýma nůžkama, kterýma stříhám lano, které je pak zase celé, a stejně tak celá je i ta pažitka. Přelétla mi přes nos v lese pavučina. Přelétla mi přes nos v lese pavučina. Přelétla mi přes nos v lese pavučina. Po chodbách se vůně nese. Po chodbách se vůně nese. To je vaječina, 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 vaječi, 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 vaječi
Zaječi. Zaječi.